Chcete dnes vydělat 24 250 korun a pak 24 250 korun denně, každý den? Stačí vám 5 minut a zbytek za vás udělá můj tým. Ano, slyšeli jste správně. Za méně než 24 hodin budete mít na účtu 24 250 korun a pak 24 250 korun denně po zbytek života. Za pouhých 5 minut. 5 minut! Tuto dobu můžete dokonce nastavit na stopkách. Tuto metodu již vyzkoušelo mnoho lidí a je 100% bezpečná. Bez rizika. K tomu, abyste se k nim připojili a začali vydělávat peníze, vám stačí 1,5 minuty. Poté v následujících 24 hodinách obdržíte svých prvních 24 250 korun a zajistit si denní příjem 24 250 korun na celý život. Pokud se na toto video díváte právě teď, pak máme ještě několik volných míst, ale řeknu vám, o co jde. Především vám nebudu nic prodávat, moje nabídka je 100% zdarma. Odložte peněženku a dávejte pozor, protože vám nyní vysvětlím, co přesně vám nabízím a proč to dělám. Nejprve mi dovolte, abych se představil. Jmenuji se Radomír Novák a právě teď nabírám tým lidí, kteří budou vydělávat 24 250 korun denně ode dne registrace do našeho projektu. Dovolte mi, abych vás hned upozornil. Počet je omezen, o něco později vysvětlím proč. Prozatím chci zdůraznit jednu věc. Právě vidíte toto video a můžete se zaregistrovat. A do zítřka možná naberu ten správný počet lidí a stránky zavřete. Jak se říká, kdo dřímá, prohrává. Takže pokud by se vám opravdu hodilo 24 250 korun denně, doporučuji vám nečekat. A ještě jedna věc. Bohužel nemůžu pracovat s lidmi ve 3 zemích. O tom, které země to jsou, se dozvíte o něco později. Mezitím se však pustíme do práce. Nyní vám ukážu, co dokázali lidé, kteří se včera připojili k mému týmu. To jsou lidé, kteří se zvedli z gauče a začali jednat. Ačkoliv ve skutečnosti vyděláváte peníze, aniž byste se zvedli ze židle. Ale víte, co tím myslím. Jsou to ti, kteří se rozhodli změnit svůj život. A podívejte se na jejich výsledky. Za jediný den si každý z nich vydělal přes 24 250 korun. A co víc, průměrný výdělek se pohyboval kolem 53 284. Přesně tak. Ti, kteří se ke mně přidali, vydělali za pouhých 24 hodin minimálně 24 250 korun. Co to znamená? To je nejméně 8 848 484 korun ročně. A trvá to jen 5 minut. O vše ostatní se postará můj tým. Myslíte si, že to je jeden další internetový trik? Je to na vás, ale rozhodněte se rychleji, protože čas jsou peníze. A já to vím lépe než kdokoliv jiný. Poslední 4 roky vydělávám peníze na internetu a můj příjem činil přes 145 450 000 korun. A samozřejmě celkový příjem mého partnera je 10krát vyšší. Nyní můj účet vypadá takto. Přes 24 250 000 korun. A jestli čekáš, že ti teď řeknu, že už ty peníze nepotřebuju, rozhodl jsem se, že budu dělat jen charitu a pomáhat všem vydělávat peníze. Nezadržujte dech. Zatím jsem žádného muže neviděl, kteří by řekli, že to stačí, končím, peníze už mě nezajímají. Všichni, kdo to říkají, se ve skutečnosti jen snaží někoho vyvést z míry. To vám může říct každý. Pravděpodobně sami najdete tucet příkladů. Jakmile vám někdo řekne, nic od vás nechci, znamená to jen, že vás okradou. Ne, zajímají mě peníze, ale než se mi to podařilo, už jsem byl ve vaší kůži. Před 4 lety jsem zvládal jednu strategii za druhou. Snažíte se najít klíč k získání šíleného jmění prostřednictvím internetu. Takže se mi podařilo spadnout do úplně stejných pastí jako vám. Mohli byste mi napsat velkými písmeny přímo na tričko. Opět padl na hloupé sliby obchodovacího superrobota. Doufám, že lusknutím prstů na svůj účet miliony. Všechny ty keci jste už museli slyšet. Objevují se každý den. Slova se zdají být jiná, ale význam je stejný. Slibují, že vám jen poskytnou metodu, jak vydělat miliony ročně. To je samozřejmě nemožné. Abyste vydělali několik milionů ročně, musíte opravdu pracovat jako blázen. Budete muset pracovat jako blázen. Budete potřebovat vlastní nápady, počáteční kapitál a konekce. A přesto vám slibují, stačí spustit program. Keci! Ale pravdou je, že vám rozumím. Sám jsem na podobné nesmysly naletěl a přesně vím, jak se teď cítíte. A vím, co potřebujete, abyste si dnes vydělali prvních 24 250 korun. Podívejte, minulý měsíc jsem vydělal přes 1 792 850 korun. Jo, občas to stálo trochu potů a slz, bezesné noci, frustrace, litry kávy, to všechno tam bylo. Ale to všechno mi pomohlo vydělat miliony a jediné, co vám brání vydělat alespoň přibližně stejnou částku, je základní nepochopení toho, jak věci fungují a neustále lhaní. Všechny ty reklamy s falešnými milionářskými superprogramy, sliby, kterým tak rádi věříte, že se dobrovolně necháváte chytit do dalšího podvodu. Je čas zapomenout na všechny ty nesmysly a zaměřit se na to, co skutečně funguje. Chápu, že jste nyní zmítáni pochybnostmi, jen okamžik přestanete hledat klíč k nevýslovnému bohatství a milionům korun zisku a položte si jednu jednoduchou otázku. Chcete mít 24 250 000 denně? Nevadilo by vám to? A pokud vážně můžete říct ano, pak jste vítáni.
Do rána vám ukážu, jak tyto peníze vydělat a zítra se můžete rozhodnout, za co je utratíte. Přemýšlejte chvíli o tom, že zítra může váš účet vypadat takto, nebo dokonce takto, či dokonce takto. A jak jsem řekl, ne na jeden den. Do konce života budete vydělávat minimálně 24 250 korun denně. Přemýšlejte o novém domově, novém autě, vysněné dovolené, o tisíci možnostech, která vám tyto peníze otevřou. Nyní se zamyslete nad tím, že vlastně nemusíte dělat nic, stačí se podívat na toto video až do konce, zaregistrovat se a spočítat si peníze. Můj tým za vás v podstatě udělá vše. Ano, není to milion ročně, ale musíte uznat, že 24 250 korun denně je víc než dost. A ode dneška je moje metoda jediná na světě, která vám umožní vydělat peníze a zcela odměnit svůj život za pouhých 5 minut. Jak vám tedy těchto 5 minut pomůže získat tisíce bez jakéhokoliv úsilí a můžete vidět, že čísla, která vám ukazují, jsou dnešní účet. Všechny tyto peníze vydělávám pomocí programu, který jsem nazval Chain Reaction.